Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lead in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacies. Tady tu půl paletu. Tak jsem šel a tady dlet někde byl stick. Tady přesně někde. Byl stick, ve kterým byl hřebík. A já jsem na něj šlápnul. Takže jsem si propíchl palec. Naštěstí nebyl skrz na skrz na kousek. Jo, bylo to nějaký zahnisený chvilku, no, ale v pohodě. Nakonec to bylo v pohodě. A hned druhý den se do toho dostal žihadlo, ale tady jsem se vlastně propíchl ten palec, takže jsme tu potom 3 dny nebyli. A pak jsme nějak řešili školu, takže jsme se sem nedostali. A takhle to dopadlo. A potom ještě nakonec jsme sem šli a začali jsme tady srovnávat tuto paletu, jsme to vlastně nechali a dali jsme sem druhou. Jako jo, je to křivý, můžete vidět, že je to křivý, ale my jsme si řekli, že tady dlet, jak stojím, bude vlastně takhle rovna po tom, jak je tuhle ta paleta, takže to vlastně bude drobet na křivo a potom tady bude ještě jedna a tam bude půl paleta a tady bude jedna a ty zase budeme chtít dát rovnější. Jo, aspoň ty dvě. Tady to když tak seřízneme, aby to bylo nějak rovnější. Kuba tady to drobet uklízí. Jinak voda tu není, jo. A jo, my jdem něco pokročit. Nevím, co teď jdem dělat, my se teď domluvíme. Takže teď jsme se rozhodli, že tady, jak je ta paleta, tak semhle dáme paletu. Kuba to, co ještě bude jakoby drobet, aby jsme tady mohli chodit okolo. Zkontroluje, jestli tam nejsou hřebíky, abych si nepropíchl nohu náhodou. A potom vlastně sem dáme další paletu, kterou vezmeme buď tady votať, anebo tady votať, nebo prostě od někud. A potom začneme stavět, nebo začneme stavět, buď tam dáme tu paletu, anebo tady let to uklidíme. Takže my se ještě rozhodneme a ukáže vám nějaký update. Takže jsme se domluvili ještě úplně jinak. Že Kuba si tady to začne nějak připravovat, jako by to narýsuje, by se dalo říct. Prostě to připraví tak, jak by to chtěl mít. Já přijdu, schválím mu buď ano, nebo ne. Jestli to schválíme, když tak to nějak potom zkoumáme dohromady, zkoumíme, nevím. A prostě to nějak doděláme. Pomůžu. Paletu. Oh. A dále dáme tu paletu. Dáš ji tam sám, nebo ji tam mám odnést? A já to tu začnu uklízet. Ta zeď nám spadla, to už jste slyšeli v nějakém videu. Takže jsme to toho využijeme, uklidíme to tu, vysekáme. A tady ten bordel bych možná vysekal ty rákosy na ty kašlu, protože no, to nemá cenu. Ale tady pode mnou je strašně styku. Vysekáme a uklidíme. Styky naházíme nahoru. Jinak už je to docela dlouhý video, takže já ještě něco střihnem Prostě jsem něco střihnu ještě a jo, jdu uklízet. Takže zatím. Čau lidi, ale si tam dalšího videa a dneska jsme na bungru. Ahoj. A tady byl ten trámek a chtěli jsme tu... Jo, je to Kubajs. Chtěli jsme tady postavit jakoby takovou tu boudu tady. Jo, můžete se všimnout, že jsme to zase rozbourali, protože to bylo křivý a nelíbilo se nám to a křupnul tam styk. To jste mohli vidět už v minulém videu, si myslím. A tady byl takovej, jak se tomu říká, špalek a chtěli jsme tu budovu natáhnout až jakoby tam. Jo, až stále k tomu ostrůvku, takhle jak mám prst a sem. A rozhodli jsme se, že ji potáhneme tady otať, přesně takhle rovně naproti mě a uděláme to rovně tu podlahu. A tady jsem už namontoval tu paletu. Ale teď jsem řekl Kubovi, já ti dá pryč a namontujem ji tam znovu, držím
Ty krosu. A ale jsme to vyzvedli. A takže to tu začnem dělat nějak znovu. Dobrý? A tady to vlastně zkrátíme. Řekl jsem mu to, aby to dal pryč, protože tady ten styk dáme vlastně tále. Vyzvedneme to, ať je to do roviny, jako je to fakt vysoko. Je to zbytečně moc vysoko. Jako voda tam nenateče určitě, ani by nenatekla semhle, protože když se podíváte, tále je ostrůvek a je to fakt hodně nízko a tu to je ještě vejš než tále to, takže voda by tam 100% nenatekla, ale my to chceme. Chtěl jsem ti to říct, ale uděláme tam přístav. No, mohli bychom, no. Ne, já ti to nechtěl říkat, já to chtěl, jako překvapko nebude. Takže my jdeme na to a jo, takže užijte si střih, 3, 2, 1. Takže jo. Takže my jsme tady moc ještě nepokročili, ale chtěl se vám jenom říct, že tady jak je ten svinčík, je tu strašný bordel. A já si chci přetočit hodně videí. Ale videa z bungru trvají 1 až 2 dny na natočení, možná i jako týdny, protože... Už nemáme čas, už chodíme do školy. No jasný, ale tady je to strašně zarostlý a mně se to strašně nelíbí. A chci to tu jakoby vykácet, tak jak to prostě bylo dřív, jau. A aby to tu prostě vypadalo. Ty styky tady, co jsou... Prkínka různý, bordel. Buď hodit na hromadu, která je tam vzadu, jo, na bungrem, spálit potom a ty styky, co bychom chtěli použít, budem házet tady nahoru, tady si uděláme díru, protože tam je to stejně teď rozbitý a budem tam opírat styky, tady takhle budem opírat styky tam nahoru, pak si to tam dáme a zatím uděláme zásobarnu styku nahoře, který budem chtít a potom, až dostavíme tady tuto, tak tam vlastně potom uděláme to molo, ale ještě před tím molem řekl bych, že tady po té straně by mohly být styky a matroš v té boudě. A tady vlastně bude jenom, tady v té boudě vlastně bude, jak by se to dalo říct jinak, odpočívadlo pro nás a plus. Prostě zásobárna věcí, ale na stavbu. Prostě tak, jak je to tu, ty baťohy, hřebíky, kladiva, tak. Takže, jo, takže my jdem pokračovat. Já jdu tady uklízet, Kuba to teď tam bude připravovat. A jo. Takže se uvidíme za chvilku. Máme tu druhý den a my jsme teda jako už je prostě den dva, můžete se všimnout na obloze, že je to drobet jiný. A můžete se vidět, že prostě máme jiný hadry, prostě den dva. Ve střihu jsme tady udělali tuto. A jako není to úplně v rovině, ale když se mrkneme, tak je to přiměřeně v rovině. Tam už to jde jakoby do kopce, ten Mexi Kuba, a tam je to i jakoby celkem schválně, protože tady už se dál jakoby nepůjde. Tady už se prostě dál nepůjde, tady už budeme pokračovat tam. Ne, já už bych tam nedával asi nic. Ne, my se ještě domluvíme, ukážu vám tady nějaký sestřihy, jinak z toho uklízení, tudlet, jsem odebral jenom nějaký klacky. Tudle to Kuba už nějaký použil dále na podpěry. A začínám to tu uklízet. Teď jsem vybral nějaký ty větší styky, co byly tadyhle. Potom to tam ještě vysekám a pak se vrhnu semhle. Takže my vám to zase nějak střihnem. Ukážu možná ještě nějaký update. Pro vás je to jedno vteřina, pro nás je to 5 hodin třeba. No, včera jsme tu byli ještě 2 hodiny, potom, co jsme ukončili to video. No, neukončili. Jako, neukončili, udělali jsme střih, tak jsme tu potom ještě byli 2 hodiny. A jenom,
tuhle tu paletu jsme dodělali do půl hodiny a toto jsme prostě dělali hodinu a půl, no. Ty jsi to nedělal, tuto jsem se dělal. No jako jo, ale my jsme to ještě vystužovali, ale to už bylo ve videu. Ale pak jsme ještě chvilku uklízeli v oba ty bordely, tale. Potom přišla. A pak jsme toto ještě nějak jakoby prkna jsme scháněli nahoře. Tále jsem jak uklízel nahoře, ještě to vám potom stříhnu. A domluvili jsme si u někoho 10krát. 10 kulatin. Takže střih a ukážem vám, co se to změnilo. Takže my jsme se tady s Kubou rozhodli, že už uděláme konec. Neukážem vám teď, možná se to viděl, ale neukážem vám teď progres. To se budete muset těšit do dalšího videa. A takže můžete dát like, odběr, sdílet a hlavně sdílet, a to vidí co nejvíc lidí, takže čus.